Memoriál Karla Podhajského je vrcholná mezinárodní soutěž ohařů. Koná se každý rok na podzim a v jeho pořádání se střídají jednotlivé okresní myslivecké spolky z celé České republiky. Ten letošní, 84. ročník, pořádal okresní myslivecký spolek Tábor. Slavnostní zahájení proběhlo na zámku Bechyně v Jihočeském kraji. Všichni účastníci se sešli v sobotu ráno 1. října na náměstí v Bechyni a odtud vyrazil slavnostní průvod na zámek Bechyně. Tady v 8 hodin slavnostní zahájení memoriálu odstartovalo. Úvodního slova se ujal ředitel zkoušek František Bárta. Dovolte mi, abych vás jménem svým, jménem Českomoravské kynologické jednoty, Českomoravské myslivecké jednoty a jménem okresního mysliveckého spolku Tábor přivítal na 84. ročníku memoriálu Karla Podhajského. Memoriál Karla Podhajského je vrcholná mezinárodní soutěž ohařů se zadáváním titulů cacit, rescacit, cact a rescact. Záštitu nad touto soutěží v letošním roce převzali ministr zemědělství České republiky, pan inženýr Zdeněk Nekula, hejtman Jihočeského kraje, pan doktor Martin Kuba a starosta města Bechyně, pan inženýr Pavel Houdek. Myslivost na Bechyňsku má dlouhodobou a bohatou tradici. I díky Petru Vokovi, který v roce 1569 koupil panství Bechyně a zřídil zde jako součást bývalého hradu bažantnici. Jedná se o jeden z vrcholných memoriálů a lovecká kynologie je samozřejmě součástí činnosti Českomoravské myslivecké jednoty. Já jsem nesmírně rád, že je mezi náma řada lidí, která opravdu ještě dneska drží tato lovecká plemena. Je nám velkou ctí, že můžeme být součástí tohoto memoriálu a tyto prostory poskytnout. Všem vůdcům přeju dobrý vítr. Dovolte mi, abych vás pozdravil jménem ministra zemědělství pana inženýra Zdeňka Nekuly, který přijal záštitu nad konáním kynologické akce v České republice. Lovecká kynologie a lovecky upotřebitelný pes je pro myslivost nepostradatelnou součástí a je mi ctí, že se mohu tohoto zahájení zúčastnit. Vůdcům přeji hodně štěstí, rozhodčím co nejméně problémových situací, organizátorům děkuji za pořádání této akce a přeji jim hladký průběh dvoudenní soutěže a dovolím si provolat myslivosti a lovecké kynologii zdar. Děkuji. Na velkém poli budou posuzovat pan inženýr Jaroslav Novotný z Benešov, pan Zdeněk Staněk z Tábor a pan Jan Lovecký Slovensko. Na malém poli budou posuzovat pan Luboš Kříž z Tábor a paní doktorka Jana Kočová rovněž z Tábor. Na vodě budou posuzovat pan doktor Jaroslav Šonka z Tábor, pan Stanislav Brožek z Tábor a doktor Anton Dinka, Slovensko. V lese na barvách budou posuzovat pan Lukáš Vlas z Strakonice, pan Roman Buchcar Tábor, pan Radek Duda z České Budějovice, pan Miloslav Mann z Písek a pan František Bárta mladší z České Budějovice. V lese na vlečkách budou posuzovat pan Miroslav Březina, okresní myslivecký spolek Tábor a pan Martin Blažek z Benešov. A v lese na drobných disciplínách pan inženýr Martin Kočí z Jindřichův Hradec a pan Jaroslav Šíma z Klatovy. Tímto považuji letošní již 84. ročník memoriálu Karla Podhajského za zahájený. České myslivosti a lovecké kynologii zdar! Zdar.
vítáme vás. Všichni vůdci se svými psy se sešli již v pátek odpoledne, kdy se uskutečnila přejímka psů a veterinární prohlídka. Po úvodní poradě rozhodčích se všichni shromáždili ke slavnostnímu nástupu, kde proběhlo rozlosování čísel a rozdělení do skupin. Pojďme si nyní představit jednotlivé vůdce a jejich psy. Los číslo 1, Iggy, Ilův dvůr, německý krátkosrstý ohař, vůdce Miloš Knotek, Česká republika. Los číslo 2, Mia od Velkého Besta, německý krátkosrstý ohař, vůdce Stanislav Bejšovec, Česká republika. Los číslo 3, Norefield Buda, německý krátkosrstý ohař, vůdce doktor Petr Molnár, Slovensko. Los číslo 4, Agar Černava Moravia, německý krátkosrstý ohař, vůdce Patrik Slovák, Česká republika. Los číslo 5, Fabio Skijovic, český fousek, vůdce Pavel Kovalsky, Polsko. Los číslo 6, Art Strnité Leče, německý krátkosrstý ohař, vůdce Miroslav Kršek, Česká republika. Los číslo 7, Chianti Barina Agáta, maďarský ohař krátkosrstý, vůdkyně Ingrid Butiková, Slovensko. Los číslo 8, Achil od Šedivé hory, německý krátkosrstý ohař, vůdce Jaromír Kracl, Česká republika. Los číslo 9, Garita Mervov dvor, německý krátkosrstý ohař, vůdce doktor Luboš Macháč, Slovensko. Los číslo 10, Hektor Bertony Prák, maďarský ohař krátkosrstý, vůdce David Tomáš, Česká republika. Los číslo 11, Atreus via naturalis, německý krátkosrstý ohař, vůdce Karol Tolarovič, Slovensko. Los číslo 12, Porter Kaiminia, německý krátkosrstý ohař, vůdce Václav Dražný, Česká republika. Los číslo 13, Edo Odstruhy, německý krátkosrstý ohař, vůdce Miroslav Hlava, Česká republika. Los číslo 14, Art z Pavlíkova dvora, německý krátkosrstý ohař, vůdce Luboš Rychlík, Česká republika. Los číslo 15, Arlo z Oravských lesov, německý krátkosrstý ohař, vůdce inženýr Vladimír Čemerička, Slovensko. Los číslo 16, Justis Vysálku, německý krátkosrstý ohař, vůdce Rostislav Křivan, Česká republika. Los číslo 17, Brit z Němcova dvora, český fousek, vůdce Milan Plechatý, Česká republika. Los číslo 18, Barak Verva, německý krátkosrstý ohař, vůdkyně Tereza Smetanová, Česká republika. Los číslo 19, Baron Černá Olza, německý krátkosrstý ohař, vůdce Jan Žičický, Česká republika. Los číslo 20, Eras Podřibské stráně, český fousek, vůdce Jiří Černý, Česká republika. První soutěžní den, tedy v sobotu, kdy se skupiny vůdců rozjeli na jednotlivé disciplíny, jsme s kamerou navštívili jednu z divácky nejatraktivnějších disciplín, a to přinášení lišky přes překážku. Zde můžete vidět, jak se jednotlivým vůdcům a jejich psům dařilo. Číslo 11, Atreus via naturalis, pan Karol Tolarovič, Slovensko. Viděli jsme práci tohoto krátkosrstého ohaře. Pejsek po odložení na první povel vbíhá do ohrádky, lišku uchopí bez váhání, přichází k vůdci, usedá, správně odevzdává, hodnotíme známkou 4. Nastoupí nám číslo 12, krátkosrstý ohař, Porter Carminia, vůdce Václav Dražný, Česká republika. Viděli jsme práci tohoto krátkosrstého ohaře.
Ohař nám bíhá na povel do ohrádky, lišku si ověřuje, nezvedá hlavu, uchopí, přichází k vůdci, správně odezdává, hodnotíme známkou 4. Nastoupí číslo 13, Edo Odstruhy, vůdce Miroslav Hlava, Česká republika. Viděli jsme opět velmi dobrou práci. Pejsek nám na první pohel bíhá do ohrádky, uchopí lišku bez váhání, přichází k vůdci, usedá, správně odevzdává. Hodnotíme opět známkou 4. Nastoupí nám číslo 14, krátkosrstý ohař, Arc Pavlíkova dvora, vedoucí Rychlík Luboš. Viděli jsme opět dobrou práci tohoto krátkosrstého ohaře. Pejsek nám bývá do ohrádky, lišku uchopí, trošku zmáčkne, samozřejmě je to predátor, přichází k úci, správně odezdává, hodnotíme známkou 4. Nastoupí nám číslo SU 15, Arlos Oravských lesů, vůdce inženýr Vladimír Čemerička, Slovensko. Viděli jsme velmi dobrou práci tohoto krátkosrstého ohaře, ohař bíhá do ohrádky, přichází k vůdci s liškou, usedá, správně odezdává, hodnotíme známkou 4. Nastoupí číslo SU 16, Justis Vysálku, vůdce Rostislav Křivan, Česká republika. Vážený pane vůdče, vážená korno, viděli jsme velmi dobrou práci této fenky krátkosrstého ohaře, fena na první povel, jde razantně do ohrádky, lišku uchopí, přichází k vůdci, usedá, správně odevzdává, hodnotíme známkou 4. Nastoupí číslo SU 17, Český Fousek, Brit z Němcova dvoru, vůdce Milan Plechatý, Česká republika. Viděli se práci toho Českého Fouska po poradě z rozhodčí, vše ty rozhodují o známce, viděli se pejsek bíhá do ohrádky, ohrádku opouští váha, pak dostává druhý povel, jsou tam dvě chyby, hodnotíme známkou 2. Nastoupí nám číslo losu 18, krátkosrstý ohař, Barak Verva, vůdkyně Tereza Smetanová. Viděli se práci tohoto krátkosrstého ohaře, pejsek nám na první pohel bíhá do ohrádky, lišku uchopí, přichází k vůdkyni, správně odevzdává, hodnotíme známkou 4. Nastoupí číslo SU 19, krátkosrstý ohař, baron Černá Olza, vůdce Jakub Ličický, Česká republika. Viděli jsme práci tohoto krátkosrstého ohaře. Pejsek nám bíhá do ohrádky, lišku uchopí, přichází k vůdci, usedá a lišku chce pustit, ale vůdce je velice rychlej, chytý, nespadl na zem, tak hodnotíme známkou 4. Nastoupí číslo SU 20, Český Fousek, Eras po Dřivské stráně, vůdce Jiří Černý, Česká republika. Viděli jsme posledního pejska dnešního dne na přinášení lišky přes překážku. Fenka nám na první pohled bíhá do ohrádky, lišku si krátce ověřuje, uchopí do mordy, přeskakuje v ohrádku, přichází k vůdci, správně odezdává, usedá, hodnotíme známkou 4. Thank you.
Po skončení disciplíny přenášení lišky přes překážku následovala disciplína chování na stanovišti, kde má pes prokázat klid a pevné nervy. 16. Na volno, absolutně klidný, známka 4. Děkuju. Číslo losu 18. 18. Pes naprosto klidný, volně, známka 4. Pojďme si nyní při sledování práce psů v lese na barvách připomenout, kdo byl Karel Podhajský. Karel Podhajský se narodil v roce 1871 v Litomyšli. Zde vychodil nižší reálku a poté absolvoval obchodní akademii v Praze. Myslivecké zkoušky složil již v 18 letech a jeho největší láskou se stala myslivost a nejvěrnějším přítelem lovecký pes. Karel Podhajský vycvičil nebo pomohl vycvičit několik desítek psů. Karel Podhajský rovněž zdůrazňoval, že pro náročnou všestrannou práci musí být pes vybaven nejen vrozenými vlohami, ale i dokonalou stavbou těla a dobrým fyzickým fondem. Své znalosti a zkušenosti sepsal v knize vydané v roce 1923 pod názvem Ohař všestranný jako zachránce zvěře. Je také autorem prvních zkušebních řádů pro soutěže loveckých psů. Své kynologické statě zveřejňoval ve Stráži myslivosti, kde vedl její kynologickou část. Také stál u založení Českomoravské myslivecké jednoty a byl iniciátorem založení plemenné knihy loveckých plemen. Karel Podhajský zůstal činný až do své smrti v roce 1930. Na jeho počest se každý rok koná memoriál Karla Podhajského, jehož 84. ročník máme tu čest pořádat. Na plně rozhodnutým barvářském hřebení nás vede k loži v Neomylně, vůdce oznamuje louže. Druhou část barvy bezchybně na plně rozhodnutým hřebení v páté minutě nás dovádí ke kusu, takže nezbývá než hodnotit jako vodič známka 4. Zatímco tato skupina vůdců pokračovala v lesních disciplínách, my jsme se s kamerou vydali na malé pole, kde mohla korona právě sledovat práci psů na vlečkách, konkrétně se zvěří pernatou. Usedá, předpisově odevzdává, vlečka je hodnocená známkou 4, pomocná známka z přinášení pernaté 4. Po skončení vleček a její hodnocení následovala dohledávka pohozené zvěře, zde konkrétně zvěře srstnaté. Z malého pole jsme se s kamerou přemístili na vodní práce. Vážená korono, vážení páni vůdci, vítám vás v naší skupině při posuzování vodní práce. Zde mohli diváci pozorovat disciplínu ochota k práci na hluboké vodě a sledovat, jak jsou psi na vodě ovladatelní. Pes při této disciplíně musí prokázat, že se nebojí vody, že umí dobře plavat a že jde ochotně do vzdálenosti 10 až 15 metrů od břehu. V hluboké vodě musí hledat po dobu alespoň 2 minut. Měl by být dobře ovladatelný a měnit směr na pokyn vůdce. Pes jde na první povel na hlubokou vodu dostatečně daleko a hluboko prohledává. My jsme si skoro tady řekli, že pracuje jak motorový člun. Bylo to radost se na to dívat. Byla to pro nás, to byla typická 4. Pes reagoval na povely, známka 4. Děkuju.
Další disciplínou bylo přinášení kachny z hluboké vody, kdy má pes zvěř z vody ochotně přiaportovat a správně odevzdat. Jde na první povel razantně do vody, kachnu bere do plný mordy, tady malinko si udělal takový, vybral si ten lepší břeh pro něj asi, ale v zásadě je to pořád ještě nejkratší cestou, usedá, předává vzorně známka 4. Děkuju. Zde na závěr prvého soutěžního dne můžete vidět práci krátkosrstého ohaře Agar Černava Moravia, vůdce Patrika Slováka. Neděle, tedy druhý soutěžní den memoriálu Karla Podhajského, začala společným nástupem na sportovním hřišti v Ratajích. Chtěl bych popřát vám vůdcům dobrý vítr, pokud jste, a myslím si, hodně z vás dobře zahájilo, tak abyste v tom pokračovali a ať dneska vyhodnotíme skutečně toho nejlepšího. Dovolte mi, abych provolal druhému dni 84. ročníku memoriálu Karla Podhajského. Zdar! I v úvodu druhého dne mohla korona sledovat práci psů při přinášení lišky přes překážku. Tentokrát druhé skupiny, která absolvovala první den pole a druhý den na ně čekaly lesní disciplíny. Že nastoupí číslo losu 1, krátkosrstý ohář Iggy Ilův dvůr, pan Miloš Knotek, Česká republika. Vážený pane vůdče, vážená korono, viděli se práci tohoto krátkosrstého ohaře. Ohař na první povel bíhá do ohrádky, lišku uchopí, přeskakuje překážku, vrací se zpátky k vůdci, usedá, správně odevzdává, hodnotíme známkou 4. Prosil bych trubače, aby vám taky zahrál fanfáru. Nastoupí číslo 2, krátkosrstý ohář, Mia od Velkého Besta, Stanislav Bejšovec, Česká republika. S kolegy rozhodčími jsme se poradili, viděli jste práci této fenky, vstupuje do ohrádky, lišku uchopí, přichází k vůdci, usedá, správně odevzdává, hodnotíme známkou 4. Nastoupí číslo 4, Agar Černava Moravia, Patrik Slovák, Česká republika. Viděli jsme práci tohoto krátkosrstého ohaře. Ohař po povelu razantně vstupuje do ohrádky, lišku okamžitě uchopí, přibíhá k vůdci, usedá, správně odevzdává. Velmi pěkná práce, hodnotíme známku 4. Nastoupí číslo 5, český fousek, Fabio Skijovic, vůdce Pavel Kovalsky, Polsko. Viděli jsme práci tohoto českého fouska. Fousek velice razantně jde po povelu do ohrádky, lišku uchopí, přichází k vůdci, ale vůdce obchází, je to jedna chyba, pak usedá, odevzdává, hodnotíme známkou 3. Číslo 6, krátkosrstý ohář Art Strnitele, Miroslav Kršek, Česká republika. Vážený pane vůdče, vážená korono, dámy pánové, viděli jsme práci tohoto pejska. Pejsek nám na první pohled bírá do ohrádky, lišku si tam několikrát přebere, to, že mu spadla do příkopu, to není chybou, pejsek si ji vynesl ven, ale před vůdcem ji několikrát přebírá, hodnotíme známkou 3. Číslo 7, maďarský ohař krátkosrstý, Jan Tibarina Agáta,
vůdkyně Ingrid Butiková, Slovensko. Fenka nám na první povel bíhá do ohrádky, lišku ověřuje, ale pak tam dlouho váhá, zvedá od lišky hlavu, dostává od vůdkyně povel, jsou tam dvě chyby, hodnotíme známkou 2. Nastoupí číslo losu 8, krátkosrstý ohář Achil od Šedivé hory, vůdce Romír Gracl, Česká republika. Viděli jsme práci tohoto krátkosrstého ohaře. Ohař na první povel, bíhá do ohrádky, lišku bez váhání uchopí. Tady měl trošičku kolizi, protože si přišla ploháňku, ale lišku nese dál, přichází k vůdci, správně usedá, správně odezdává, hodnotíme známkou 4. Nastoupí číslo losu 9, krátkosrstý ohář Garita Mervov Dvor, vůdce doktor Luboš Macháč, Slovensko. Viděli jsme práci této feny krátkosrstého ohaře. Fena na první povel bíhá do ohrádky, lišku uchopí, přichází k vůdci, usedá, správně odezdává. Byla taková rozvážná, klidná práce, hodnotíme známkou 4. Jako poslední nastoupí číslo 10, maďarský hoř krátkosrstý, Hektor Bertony Prák, vůdce David Tomáš, Česká republika. Pane vůdče, vážená korono, dělili jsme práci tohoto pejska maďarského krátkosrstého ohaře. Pejsek na první povel razantně vbíhá do ohrádky, lišku uchopí, velkou rychlostí se vrací k vůdci, správně odevzdává, hodnotíme známkou 4, je to jedna z nejlepších prací. Poté opět následovala disciplína chování na stanovišti, kterou přijel sledovat i vrchní rozhodčí spolu s ředitelem memoriálu. Pak se jednotliví soutěžící rozdělili opět do skupin dle rozlosování a my jsme zůstali s Kaberou u skupiny, na kterou čekali vlečky v lese. Vlečka s liškou se zakládá tažením lišky v lesním porostu s dvěma oblouky na vzdálenost 300 kroků. Časový limit na splnění této disciplíny je 10 minut. Pes byl nasazen na nástřel, velmi temperamentně začíná sledovat stopu vlečené zvěře, přibíhá na konci, bez jakéhokoliv váhání bere zvěř, přibíhá zpátky. Viděli jste to, že v čase minuta 22 vteřin sedá předvůdce, bezchybně odezdává známka 4. Pomocná přináší známka 4 taky. Pes po nasazení na vlečku velice rychtivě vystartuje, perfektně vlečku sleduje. Na konci kolega říká, že absolutně bez problémů. I tou rychlostí, kterou přináší, tak fotograf měl problémy, aby vůbec dal ten snímek. A měl na to 50 metrů. Takže byla to opravdu ukázkově předává, byla to moc pěkná práce, hodná této soutěže. Pes předává lišku v minutě 57, což je po včerejším výkonu vynikající výkon. Hodnotíme známkou přinášení lišky vlečené 4 a pomocná známka z přinášení škodné lišky 4. Děkuji. Vlečka s vlečeným zajícem má stejné parametry jako vlečka s liškou. Obě disciplíny se zkouší a hodnotí samostatně. Ten povel byl tak razantní, že ten pejsek se teda skutečně srovnal a tu stopu sledoval naprosto bezchybně, až tam zvěř přináší ve druhé minutě
na konci bez problémů. Pobírá tady bez problémů, předává malinko mírně bokem, naprosto v dosahu, což není chyba. Jo? Takže tuto práci hodnotíme známkou 4. Vlečka se srtnatou zvěří a pomocná 4 z přinášení. Z lesních disciplín jsme se s kamerou přemístili na malé pole, kde právě probíhala disciplína přinášení pohozené srstnaté zvěře. A vy můžete vidět práci losu číslo 12 a losu číslo 13. Následně psi se svými vůdci předvedli přinášení pohozené zvěře pernaté. Poté jsme se s kamerou vydali opět do lesa, a to konkrétně na drobné disciplíny, které posuzoval inženýr Martin Kočí spolu s Jaroslavem Šímou. Chceme zkoušet dohledávku, lišky, slídění, nahánění v houští a vodění na řemenu. Dohledávka pohozené lišky, pes velice přesně, rychle a zkušeně disciplínu vypracuje. Na první dobrou lišku uchopí v běhu, přináší, předseda správně odevzdává, hodnotíme dohledávka 4, přinášení lišky malá 4. Hezká práce. Číslo 109, krátko zastávena. V čase 1.03, lišku přináší, správně odevzdává, hodnotíme dohledávka 4, přinášení malá 4. Hodnocení práce tohoto psa byl tedy vypuštěn. Na slídění pes chodil, tak jak nám říká zkušební řád, v dosahu brokového dostřelu, prohledával doprava, doleva, reagoval na povely vůdce, chodil si s vysokým nosem pro vítr. Není tady co vytknout, známka 4. Děkuji. Pena velice temperamentní, byla naprosto ovladatelná, byla tam patrná chuť vyhledat zvěř a hodnotíme známku 4. Vítám vás na pracovišti Velké pole. Budu vás posuzovat já, jmenuji se Jaroslav Novotný, se svými kolegy Zdeňkem Staňkem a panem Loveckým ze Slovenské republiky. Disciplína Velké pole začíná společným honem, kde psi mají ukázat, že jsou platnými pomocníky při lovu drobné zvěře na společných honech. Všichni vůdci jsou povinni střílet na zvěř, která vyletí či vyběhne, ať ji volně hledající pes vystaví nebo ne. Pes by zde měl prokázat vystavení zvěře, postupování a klidy před zvěří. Všichni psi by měli na memoriálu pracovat volně před vůdci. Tiché usměrňování vůdcem se nepovažuje za chybu. Střelenou zvěř by měl pes na povel přinést. Při společném honu přikáže rozhodčí vůdcům, aby každý alespoň 4x vystřelil. A to i tehdy, není-li tam zvěř. Každý pes musí následně prokázat přinášení teplé střelené zvěře, a to jak pernaté, tak srstnaté. Justis Vysálku, vůdce Rostislav Křivan. Tady jsme viděli moc krásnou práci, Penka. Od začátku systému velice temperamentní práce, předu jde do brokového dostřelu, do stran, doprava, doleva, využívá naprosto dokonale celý prostor po sousedního vůdce až na druhou stranu, ta samá vzdálenost. Společný hon 4, vystavování v poznámkách 2x4, postupování 2x4, klid před zvěří pernatou 2x4, chování po výstřelu 4, poslušnost 4, a přinášení do poznámky 2x4. Po společném honu následovalo individuální hledání a to byla poslední disciplína memoriálu Karla Podhajského. Tady po vypuštění na hledání si pejsek přichází na vítr, vystavuje nám, postupuje, měli jsme možnost udělat daleké postupování, pejsek je v kontaktu se zvěří, tu dopracovává asi po 80 metrech, tvrdě vystavuje, vůdce dochází k pejskovi, zvěř vzlétá, zvěř je ulovena,
pejsek přináší bez problémů, usedá, předává. Polečný hon 3, hledání systém 4, rychlost 4, vytrvalost 4, vystavování 4, postupování 4, nos 4, klid před zvěří pernatou 4, klid před zvěří srstnatou 3, srstnatá nebyla, chování po výstřelu 4, poslušnost 4. A v poznámkách máme ještě pomocné známky přinášení pernaté zvěře 2x4 a přinášení srstnaté zvěře 4. Děkuji pěkně. To nejlepší, jak se říká nakonec. Los číslo 16, Fena, německého krátkosrstého ohaře, Justy z Vysálku, vůdce pan Rostislav Křivan. Fenka je vypuštěna na individuální hledání, nasazuje opravdu vysoký rychlostní stupeň, hledá v systému, nejde příliš dopředu, krásně nám pokrývá terén doprava doleva, ty smyčky jsou úzký, perfektní systém, rychlost po celou dobu, vystavuje nám zvěř, postupuje, prokazuje zvěř, zvěř je ulovena, Fena zůstává po zhlédnutí absolutně klidná, přináší bez problémů. Myslím, že všichni to viděli. Potěšilo to oko, myslím si, že každýho kynologa. Takže společný hon 4, hledání systém 4, rychlost 4, vytrvalost 4, vystavování 4, postupování 4, nos 4, klid před zvěří pernatou 4, klid před zvěří srstnatou, poněvadž nebyla známka 3, chování po výstřelu 4, poslušnost 4 a v poznámkách máme pomocné známky z přinášení. A to máme přinášení pernaté zvěře 3x4 a přinášení srstnaté zvěře 4. Děkuju. Gratulujeme. Krásný výkon. Já vám děkuju za posouzení. Poté už všichni netrpělivě čekali na slavnostní vyhlášení výsledků. Čas se nachýlil a jako má všechno svůj začátek, tak má všechno svůj konec a nám nezbývá, než doufám, že úspěšně uzavřít 84. ročník memoriálu Karla Podhajského. Já si myslím, že jsme v tomto prostředí strávili opravdu 3 krásné dny, že máme na co vzpomínat. Mojí milou povinností je memoriál Karla Podhajského vyhodnotit a vyhlásit výsledky. Na memoriál Karla Podhajského bylo přihlášeno 20 ohařů a nastoupilo 20 ohařů. Z toho v první ceně se umístilo 8 ohařů, v druhé ceně 1 ohař, v třetí ceně rovněž 1 ohař, 6 ohařů neobstálo a 4 ohaři odstoupili. Nyní mi dovolte vyhlásit absolutního vítěze memoriálu Karla Podhajského, jeho 84. ročníku. Je jím krátkosrstý ohař Justy z Vysálku a vůdce Rostislav Křivan. Získal v první ceně 489 bodů a zároveň byl vyhlášen tady kolegy rozhodčími jako nejlepší práce v poli a zároveň nejlepší práce na barvě. Já vám blahopřeji. Jako druhým a se zadání titulu RCACT se umístil Agar, Černava Moravia, krátkosrstý ohař, vůdce a majitel Patrik Slovák. 485 bodů, první cena.
Jako třetí místo Hector Bohemia Prague. Tento maďarský ohař krátkosrstý dostává i cenu za nejlepší ohrádku a nejlepší práci v lese. Pak proběhlo ještě vyhodnocení nejlepšího českého fouska a na závěr už zbývá jen slovo vítěze. Chtěl bych hlavně poděkovat tady týmí Feně, že mi tady to dopřála a ten nahoře tomu panu Haufovi, týmu Strýcovi a všem Hrendlům, kteří na mě asi dohlíželi, tady Olině poděkovat, že mě umožnili tam trénovat, protože tam jsme velice výborný kolektiv a bez toho to ani nejde. Takže všem bych chtěl poděkovat za perfektní práci. Psi mohli ukázat perfektní práci, ať to bylo v lese, nebo na poli, nebo na vodě. Takový byl tedy 84. ročník memoriálu Karla Podhajského. A my už se všichni můžeme těšit na ten další v pořadí 85.